Možná nová verze české národní hymny zazněla dnes v budově Českého rozhlasu i v jeho vysílání. Iniciátorem nových variant je Český olympijský výbor. Podle záměru by měla být hymna sebevědomější a vlastenečtější, případně by mohla mít dvě sloky, jak tomu bylo dříve. Autorem nových variant je hudební skladatel Miloš Bok. Zájemci si ji mohou stáhnout na www.hymna2018.cz. Bokovy návrhy jsou poněkud pompéznější a majestátnější, než jsou lidé dnes zvyklí. Bok dnes novinářům řekl, že taková je jeho nátura a jeho vklad do diskuze o možné podobě hymny. Máme se stále všemu vysmívat, máme být malým národem, nebo se chceme trochu rozvzpomenout, kým jsme, naznačil řečnickou otázku a to, kudy by se debata o nové hymně mohla ubírat. Jsme sportovci, bojujeme proto, abychom byli nejlepší na světě, okamžik nastupních vítězů je veliký okamžik, řekl k tomu, zda nové varianty slavné české písně nejsou příliš pompézní, předseda Českého olympijského výboru Jiří Kejval. Čtyři verze hymny nahrálo loni v prosinci Symfonický orchestr hlavního města Prahy FOK. Ve zpívaných variantách vystupují Štěpánka Pučálková a Svatopluk Sem. Zdeněk Špitálník z Vojenského historického ústavu dnes uvedl, že armáda je možná po sportovcích druhým nejčastějším uživatelem hymny a že mnohé státy své hymny také v dějinách mění. Nové varianty hymny si budou moci poslechnout lidé na výstavě Doteky státnosti, která začne ke stému. Výročí založení Československa, k němuž směřuje i debata o hymně v květnu na Pražském hradě. ČOV chce nově hrát českou hymnu s oběma slokami, zatím chceme otevřít diskuzi, říká Kejval. ČUS volá po změně, jak by zněla hymna se dvěma slokami, poslechněte si MS v hokeji 2018, program a skupiny větší než témata, sport, hymna, Český olympijský výbor, ČOV.